Brněnská fruta v Modřicích u Brna je prvním závodem v republice, který po skončení konzervace ovoce zahájil na stejném zařízení výrobu konzerv hotových pokrmů. V přípravě jídel se používá výhradně prvotřídních surovin, které jsou zárukou kvality výrobku. O dobrou chuť a úpravu pokrmů pečuje svědomitě vrchní kuchařka Marie Šaclová. V závodě pracují převážně ženy. V čistém hygienickém prostředí se plní do láhví a konzervují různé druhy hotových jídel. Rýžový nákyp, hovězí maso s houbovou omáčkou, šunka s květákem, hovězí maso s fazolkou, hovězí pečeně s rýží a míchanou zeleninou, vepřový kotlet se zeleným hráškem a mnoho dalších druhů konzervovaných jídel uvítají naše ženy jistě s uspokojením.